Mấy đứa về đấy. Đi học. Aktivita spočívá v tom, že já mám seznam otázek, který se týká vlastně vietnamské společnosti nebo nás celkově a my máme odpovědi ano, ne. Odpovídáme za sebe. Po té otázce má kdokoliv možnost se zeptat otevřenou otázkou. Proč, jak, pochopíte následovně a je jenom na vás, kdo bude odpovídat. Ta otázka byla, co mě vedlo teda k natočení filmu. Já jsem tehdy vlastně maturoval a jsem chodil na uměleckou střední a prostě jsme museli vytvořit nějakou maturitní práci a já si vybral formu tedy krátkého filmu, protože jsem vždycky chtěl vytvořit nějaký to video. A tak to je ta motivace. Trošku nucená, ale... Tak co kluci, jak se vám dneska líbil první část čtvrtky? Skvělý, krásné holky tady. Jo? Jako? Líbilo se mi, že jsme tam měli i možnost diskuze, protože jsem narazil na názory, které nejsou moje vlastní. Máš nějaký ne? Já jsem vás teď poslouchal. Nevadí. Souhlasím, ne? Přesně tak, my teď zrovna jdeme do Kolkovny a na Kvěčko. Čau!